Kostická sokolovna naplněná do posledního místa. K poslechu hrála cymbálová muzika, k ochutnání bylo 768 vzorků vína, nejen skvělého ročníku 2015, ale i z předchozích let. Tradiční oblastní výstava vín Podluží nabídla spokojeným hostům pestrý zážitek. Atmosféra je fajn, je tu hodně lidí a víno chutí jako víno. Hlavně ta atmosféra, že tady je to příjemný, hraje vám muzika, můžete si zaspívat a hlavně dobrý víno. Historie této výstavy se traduje od 60. let, kdy ji začal pořádat Český zahrádkářský svaz. Postupem času si pořádání oblastní výstavy vín vzali na starosti nově vzniklá sdružení vinařů. Probíhá zde oblastní výstava vín, to zná z oblasti Podluží. Oblastní výstavy Podluží pořádají obce v té oblasti Podluží a každý rok se prostě domlouvá, která obec si to vezme. Loňský rok oblastní výstavu vín hostili Dolní Bojanovice, letos se organizace ujalo sdružení vinařů Kostice. Jednu ze zajímavých odrůd tady máme, je to vinař ze Starého Podvorova, který poslal láhve a napsal na to ananas. Tak my jsme teda zírali, co to je, říkáme, děláme výstavu vín, tak naštěstí máme tady profesory, kteří pracují na Mendelově univerzitě v Lednici a zrovna se zabývají teda šlechtěním a vůbec odrůdama, tak ti nám řekli, že to není odrůda ananas, ale jmenuje se ananasný. Je to odrůda vyšlechtěná v Rusku a je podobná, tak jak u nás se říká, Chorvát. Příprava začíná týden před vlastní výstavou, kdy se sejdou jednotliví vinaři, pocházející napříč spektrem celého Podluží, aby přispěli vzorky vín. Degustátoři vytvoří zhruba 4členné komise a porovnávají jednotlivé vzorky. Po této degustaci je vybrán ten nejlepší, který postupuje do takzvané subkomise. Z tohoto hodnocení pak vzejdou jednotliví šampioni. Zkoušeli jsme i nějakého toho šampiona a mně se teda líbilo pana Uhra vínko, to bylo moc dobré, ale tak zkoušíme jedno za druhým, porovnáváme, co je lepší, co horší a učíme se vlastně poznávat, co je dobré a co není. Já jsem místní, přítel z Prahy a teďka dělával víno, takže jako ty chutě jsem znala od malička, ale nemám tu paměť na to, takže znovu se to učím, poznávám. Teďka zrovna jsme u odrůdy Chardonnay, což je jedna z našich oblíbených odrůd. Jinak Rulandy jsou dobré, taky výborné, bych mohl vyzvinout výborné růžové vína. A jinak na červené jsme ještě nebyli, takže to ještě ochutnáme, tak to uvidíme, jak to dopadne. Hlavní program výstavy byl jasný. Hlavně okoštovat ty nejlepší vína. S tím šla ruku v ruce hlavní cena tomboli a to bylo 50 litrů vína. Správnou atmosféru koštu dokreslovala hudba cymbálové muziky, se kterou si nejeden z návštěvníků zaspíval. My jsme cymbálová muzika souboru All Stars z Břeclavi. Působíme v podstatě při tomto souboru, hlavně doprovázíme taneční soubor a ženský pěvecký sbor. Je tu dobrá atmosféra, jsou tady folkloristi, kteří nám sem chodí zpívat, takže se tady dobře hraje. Cenu za nejlépe hodnocené bílé víno získal Milan Soukal z Nového Podvodova za jeho Riesling Rýnský. V kategorii červených vín vyhrál Jan Kučera z Kostic. Nejlepší růžové víno měl podle zdejšího hodnocení František Král z Týnce. Cenu starostky Anny Bradávkové za nejlepší víno z Kostic získal Josef Salajka za svou Nitru. Nejlepší kolekcí mladých vín na letošní výstavu přispěl Petr Netopilík z Týnce. Tuto cenu mu předal senátor Jan Hajda. Já mám velmi pozitivní vztah k vinařům v tomto regionu, poněvadž sám jsem vykonával funkci předsedy vinářského družstva v Sedlici a snažili jsme se jít touto cestou, poněvadž se domnívám, že v České republice je zájem o víno a vysadilo se tady cirka 7 000 hektarů vinic.
a je potřeba se o ty vinaře starat, aby to odvětví prosperovalo, aby ty investice se jim vrátily. Proto myslím, že se zúčastňuju všech jednání, pokud se týká vinohradnického zákona, budu ho mít na starosti v Senátu a v současném období je projednáván zákon o potravinách, který bude rovněž mít vliv na kvalitní potraviny, včetně vína, takže této oblasti se ve své činnosti věnuju.